Teď se podíváme na naše poslední zprávy. Prosím vás, tohle je zajímavý, tohle je v Číně. Do návštěvní knihy v Nankingu se prezident rozhodl zapsat čínským znakovým písmem krátký pozdrav. Tohle je taky dobrý. Lubo, odborník na krásné vlasy. Tohle je taky dobrý. Ježíš je na opravě, je tam napsáno. Abyste věděli. Členové vojenského klubu chtěli přemalovat tank na zeleno, zastavili policie. No, to mě trošku dráží, protože ten tank na růžovo je symbolem něčeho, co když se přemalovává zpátky na zeleno, jako bychom se vraceli do starých časů. Trošku mě to dráždí. Funguje, je tady napsáno. Na té mikrovlnce. No, bodej, jinak by ji nenechával na chodníku. No a tohle je dnešní propuštění. Dobře si tohle, dámy a pánové, prohlídněte. Tohle jsou v podstatě všechny český média, možná nejen český. Víc jich tady nebude. Tady taky. To je všechno. Bulvár i nebulvár, to je jedno. Tohle je všechno, co je v Česku k mání, pokud jde o média. Maminka by měla velkou radost. Takhle vypadal poslední vězeň, slavnej vězeň před východem z vězení. To byla ale jiná doba, jiný vězni. A dokonce, pokud jde o vězně, máme tady ještě jednu ukázku. To je Václav Havel a to je Dominik Duka, arcibiskup. Čili je vidět, že i v otázce slavných vězňů a propouštění se nám doba mění. Tak, to by bylo všechno.